Dneska se opět podíváme na Pet Simulator X, no a mám tady pro vás novou metodu, jak vydělat gemy za krátký čas a hlavně úplně pro všechny, no a taky už tady pro vás mám nějaký nový líky ze sobotního updateu. Sobotní update ještě není oznámený, takže když půjdete normálně na spawn a do shopu, tak nad fontánkou ještě sobotní update neuvidíte. Každopádně z toho sobotního updateu už se začaly líkovat nějaký ty věci. No a první věc, která je líknutá a bude pravděpodobně v sobotu přidaná, tak je tady ta hologram kočka. No a já osobně si myslím, že tady ta hologram kočka bude v novém exkluzivním vajíčku, protože Dominus Egg už máme víc než 14 dní v Pet Simulatoru X, no a myslím si, že teď bude pay to win update, protože určitě víte, že teďkom byly dva free to play updatey, jeden byl St. Patrick event, no a jeden byl celý ten novej kawaii svět, no a tak si myslím, že tentokrát to bude pay to win update, že možná třeba přidají nový huge tron vajíčko, možná taky ještě přidají nový exkluziv vajíčko, uvidíme, to se samozřejmě necháme překvapit, ale myslím si, že ta hologram cat bude patřit tady do exkluziv shopu a do novýho vajíčka 11. Samozřejmě hned, jak se nám tady spustí odpočet, tak budeme vědět, že nám to vajíčko mizí a že samozřejmě se dočkáme novýho. No ale to není všechno, co je líknutý, co je ještě líknutý, tak je to, že v souborek hry se našel řádek, kde je napsáno Kawaii Quests. No a to znamená, že pravděpodobně dostaneme nějaký nový Kawaii Questy pro tady ten svět. Uvidíme, jestli to budou Kawaii Questy na to, aby jsme si třeba otevřeli nový lokace, nebo to budou nový questy na to, aby jsme si třeba otevřeli nový vajíčko, a nebo to třeba budou questy na nový hoverboard, to uvidíme. Každopádně tady ta řádka je líknutá v souborech hry, no a samozřejmě to asi pravděpodobně znamená nějaký content na sobotu. No a určitě jste viděli všichni moje videjko, ve kterém jsem ukazoval, jak za pomocí fuzování můžete vydělat nějaký ty gemy. No a samozřejmě všichni jste to použili, někdo jste mi tam psal, že jste vydělal 10 bilionů, někdo vydělal 2, někdo 3, ale myslím si, že to byla jednoduchá metoda pro všechny. No a když vlastně použijete ten fuse na 10 Clover Fairy, tak dostanete Rainbow Chef Monkey, jenomže teďkon už moc tady ty fuzy dělat nejdou, respektive fuzy dělat můžete, ale už to lidi nekupujou, protože už všichni ty Chef Monkey mají a už je ten trh nasycený a samozřejmě spousta lidí viděla to moje videjko, takže si udělali svoje Chef Monkey. No tak jsem pro vás zjistil jednu novou metodu, jak samozřejmě vydělávat gemy. No a ta metoda, o který si povíme v dnešním videjku, tak vlastně spočívá úplně na tom stejným, co jsme si povídali v minulém videjku, a je to o tom fuzování, že vy vlastně budete fuzovat klasicky buď 3 Clover Fairy a nebo 10 Clover Fairy Golden. No a když vy budete fuzovat, tak je tam 1% šance na to, že dostanete Shiny Chef Monkey, pokud máte vymasterovanou Fuse Mastery. Já mám třeba tu šanci jenom 0,2%, ale když máte 1% šanci, tak ze 100 fuzů podle štěstí by vám měla padnout jedna Shiny Rainbow Chef Monkey. No a našlo se na Twitteru a různě youtubeři to natáčeli, že pokud půjdete do Dark Matter mašiny a dáte toho peta, kterýho máte v shiny jako prvního, a pak tam naskládáte ostatní normální, tak by vám měl padnout Dark Matter shiny. Já jsem sem hodil už jednu Chef Monkey a jsem zvědavý, jestli mi padne v Dark Matteru shiny. Samozřejmě chci toho zkoušet víckrát, aby jsem viděl, jestli je to náhoda nebo to není náhoda, ale jestli to takhle funguje, tak je to bug, který podle mě Preston opraví hned, jak to zjistí, a nemělo by to podle mě takhle fungovat. Mělo by to fungovat tak, že když sem dáte prostě jednu Chef Monkey a dáte sem ostatních třeba 5, tak by měla být šance 1:5, že vám padne Dark Matter Shiny, ale ta šance by měla být 100%, takže teď sem dám na 30 minut, viděli jste, dal jsem sem první tady tu Chef Monkey, musíte to udělat tak, že dáte prostě první tuhle a pak sem naklikáte takhle ten zbytek, no a dám convert a máme tady vlastně 30 minut na to, aby nám padla tady ta v Dark Matteru. No a já už jsem to takhle udělal z normální, ne s hardkorovou, a jdu si claimnout, jestli schválně budu mít v Shiny Dark Matter. Mám tam jednu vlastně tu Chef Monkey v Dark Matteru, ale ta není v Shiny, takže teď by nám měla padnout tady ta Chef Monkey Dark Matter Shiny, takže jdeme na to a jsem zvědavý, jestli to fakt funguje. 3, 2, 1, let's go! Je tam Shiny nebo tam není Shiny, musím se podívat. No a jasný, je v Shiny, kámo! Cartoon Coin 3, easy, hoši, easy bug,
Easy bug, jsem zvědavý, jestli mi to padne i v tom hardcoreu. Samozřejmě chtěl bych to vyzkoušet víckrát, ale nemám už další shiny chef monkey, mám tady jenom normální, i když jsem se fakt snažil na dnešní videjko připravit. No a ještě jedna taková dost zajímavá věc je ta, že pokud půjdete do fuzovací mašiny, do pláže, tak když si chcete získat chef monkey v shiny, tak když tam dáte vlastně třikrát tady Clover Fairy Rainbow Shiny, tak by vám měla padnout chef monkey v shiny v rainbow. Já vám to nemůžu ukázat, protože mám jenom jednu, i když fakt jsem se snažil, i jsem psal na Discord, jestli někdo nemá, abych to ukázal do videjka, ale mělo by to tak fungovat. To znamená, že když vám padne v shiny Clover Fairy, když budete dělat tu metodu s tím fuzováním, tak rozhodně si schovejte a rozhodně ji pak fuzněte tak, abyste měli tu shiny chef monkey a pak si můžete za 30 minut předělat na shiny dark better. Myslím si, že takhle vyděláte zase docela raketu gemu, než se to zjistí a podle mě se to i opraví. No a další způsob, jak vydělávat gemy na těch chef monkey, tak je způsob enchantování. Já už jsem prodal docela dost těch chef monkey s enchantem cartoon 5 nebo cartoon 4 a prodávají se docela za dost dobrý gemy. No a řeknu vám způsob, jak to dělám já a jak jsem já vydělal fakt raketu gemu. No a je to úplně jednoduchý. Půjdete prostě do plazy, v plaze si nastavíte stánek tak, abyste prodávali. To znamená, že si prostě klejmnete nějaký stánek, klejmnete si třeba tady stánek a sem dáte dejme tomu třeba chef monkey shiny, dáte ji sem třeba za 2,5 bilionu, vůbec nevím za kolik by se mohla prodávat, to samozřejmě si určíte, pokud vám to nikdo nekoupí, lepší je dát cenu vyšší a pak s tou cenou jít dolů. No a vy vlastně, když si uděláte tady nějaký pety a stánek, tak je dobrý mít u sebe dark matter chef monkey, no a jít si sem do enchantu, můžete si označit až 3 pety, to znamená takhle si označíte 3 pety, dáte jim tady kartu 5, no a necháte to enchantovat a vlastně se vám enchantuje, do toho se vám prodávají peti, který můžete dát za vyšší cenu, protože když tady enchantujete, tak do toho vlastně můžete prodávat za tu vyšší cenu, protože nepospícháte na to, abyste to prodali, no a můžete jít prostě AFK, no a když potom budete mít cartoon coin 5 na těch chef monkey i na těch normálních, tak jsem je prodával za 2 biliony a normálně jsem je v pohodě prodal, můžu vám to ukázat možná i v historii, bylo to včera. Mám tady někde ten prodej, 2 biliony, tady to je, vidíte, prodal jsem 2 chef monkey s cartoon 5 za 2 biliony včera, to znamená, že vy si se můžete dát třeba teďkon, když už jsme zjistili zase novou metodu na to, jak dělat dark matter shiny za půl hoďky, tak si se můžete dát dark matter shiny s cartoon coin 5, můžete to dát třeba za 5 bilionů, no a můžete sem vedle toho dát třeba i normální dark matter chef monkey s cartoon coin 5 a vydělat na tom fakt raketu gemu. Já samozřejmě ještě počkám na to, až se mi předělá tady ta hardcore dark matter, ty hardcore se zase prodávají za víc, já jsem prodal s cartoon coin 5 normální za 2 biliony a samozřejmě kdybyste měli v hardcoreu, tak ji prodáte za víc, pozor na to, zase u hardcoreu stojí víc to enchantování, tady mě to stojí u 30 tisíc na jeden tyk a když bych sem dal hardcore pety, tak máte jeden za 500 tisíc, takže tam ty gemy už trošku ubejvají, ale není to nic drastického. Samozřejmě pokud máte zase enchanting mastery, tak vám to přidává víc a padají vám lepší enchanty. No a já jdu teďko počkat na to, až se mi předělá tady ta hardcore rainbow chef monkey a jestli nám padne dark matter shiny, tak je to 100% bug a myslím si, že byste ho měli využít, než to opraví a než to zjistí Preston. Prej už je to ve hře dlouho, někdo už to prej zná od té doby, co přidali shiny game pass. Já jsem se to dozvěděl až nedávno na Twitteru, ale je to mega zajímavá věc a určitě se dá využít na to, abyste vydělali nějaký ty gemy. No a mezi tím, co čekáme na to, než se nám předělá ta rainbow shiny chef monkey, tak si musíme vyhlásit soutěž, která byla v jednom z minulých videí, no a byla o Neon Griffina Huge, no a vítěz musí mít napsáno v komentářích jeho nickname a vedle toho cupcake, takže jdeme si vylosovat výherce soutěže a jdeme si říct, o co bude další Pet Simulator X soutěž. No a výhercem soutěže o Huge Neon Griffina se stává LPVarmy potržitko 33. Napsal to sice to cupcake trošičku divně, ale řekl jsem, že když to napíšete trošičku jinak, nebo se někde překlikne,
kliknete u písmenka, tak to nevadí. Napsal to Capcak, každopádně gratuluju chlapákovi, doufám, že to bude jeho první huge. No a já jdu samozřejmě do Robloxu a jdeme mu ho poslat. Tak, tady máme borce, má skoro stejný nick jako já, akorát to má potržítko 333. No a já ti gratuluju, chlape, protože vyhráváš huge Neon Griffina. Gratuluju, gratuluju, šéfe, máš to tam. No a když jsem se dneska koukal do mailboxu, co tam mám zajímavého na stream, tak jsem tady viděl od mistra papíra, že poslal 32 bilionů a ještě k tomu huge balloon cat red. No a napsal mi, nemám čas na PSX-ko, prosím do videa, takže papíre, zdravím tě, děkuju moc za tady tu obrovskou podporu. Huge balloon cat už nepadá, to si myslím, že půjde trošičku cenově nahoru, no a my si o huge balloon cat uděláme soutěž v dnešním videíku. Viděl jsem teďkon, že někdo prodal Dark Matter Chef Monkey za 2 biliony tady v hardcoreu, takže vidíte, že ta moje metoda, kámo, fakt to funguje a fakt se na tom dá vydělat raketa. Jinak samozřejmě, pokud byste se chtěli zapojit do soutěže o tady tu huge balloon cat, tak stačí dolů do komentářů napsat váš nickname a vedle toho napíšete shiny, píše se to sh, měkký i, n a tvrdý i. No a za každých 1000 palců nahoru na tady to videjku, tak rozdám ještě bonusovou odměnu 10 bilionů. To znamená, že pokud se chcete zapojit, tak určitě nezapojte dá palec nahoru, zkontrolujte si odběr, zkontrolujte si zvonec, ať nic neprošvihnete a dolů do komentářů pošlete váš nickname a vedle toho shiny. No a já v nějakým z dalších Pet Simulator X videích vyhlásím výherce a samozřejmě si dáme další tu soutěž. Hardcore peta bysme měli mít předělanýho, no a jsem zvědavý, jestli nám padne shiny Dark Matter. Jak jste viděli, dal jsem tam jenom toho prvního, no a teď když dám claim, tak se potvrdí nebo vyvrátí teorie a tady ten leak, no a claim. A máme shiny Dark Matter nebo ne, okamžik pravdy. Je tam. Je tam oši, takže to funguje. No a jak už jste viděli, tak borec prodával Chef Monkey, která byla v hardcoreu v Dark Matter za 2 biliony a normálně se mu prodávala, tady to teďkom prodává za 400 milionů. Každopádně, když ji budete mít v shiny a ještě na ní třeba hodíte Cartoon Coin 5, tak to dokážete prodat fakt za raketu, takže nezapomeňte to využít. No a samozřejmě nezapomeňte, že ten shiny bug může být třeba kdykoliv odstraněný, takže kdyby náhodou se vám to nepodařilo, tak je dost možný, že už se to odstranilo, ale schválně to vyzkoušíte, dejte mi vědět dolů do komentářů, nezapomeňte se přihlásit do soutěže, zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvonec, nezapomeňte hodit palec nahoru a pokud jste tady nový, tak nezapomeňte se taky připojit na náš Discord dole v popisku, má tam odkaz na Instagram, určitě tam hoďte follow, nezapomeňte vrknout na ostatní videjka, pokud hrajete Fortnite, tak samozřejmě support the creator v Army LP ve Fortnite v shopu, kdybyste chtěli něco hezkýho na sebe, shop.varmy.cz, všechno potřebné máte dole v popisku a vidíme se příště, čau čau.